OK. Na zdraví, tady klidně zdraví vás Raider a vozíte mu nové videa z Robloxu a dneska budeme unášet lidi. Zní to trošku divně, ale job. Tohle to je naše loď, teda jakoby náš lítací talíř, nebo já nevím. Prostě tohle to je naše základna. A my tady budeme mít naše spawnery na ty lítací lodě, na ufouny a ty budou unášet lidi. Za nás, pro nás. A postupně za to budeme dostávat nějaký tady peníze a tím pádem můžeme tady rozšiřovat naši základnu a kupovat si další a různý nový talíře lítající. Ufounský. Tak, jako první věc si koupím tady ty gemstony, protože chci a ulehčí nám hodně věcí. Sice stojí 1000 robuxů nebo 999, ale já jsem tady od toho, abych vám ukázal všechny tady ty spawnery a to by jinak nešlo, protože tady ta mothership stojí 599. Počkat, co to stojí robuxy, myslím, že to stojí gemstony, nevadí no. Nevadí. No nic, vyzkoušíme první spawner. To je tenhle. A kam ho položím? Hej. Cože? Jo, aha, já ho ještě nekoupil. Můžeme to otáčet. A položil jsem ho úplně blbě, takhle jsem to třeba vůbec nechtěl. Jop. Takže vypadá to takhle. Počkáme, až se nám spawne tady UFO. Kde je? Počkat, ona se to spamuje vlastně dole. Jdeme se podívat dolů. Koukejte sakra na to. Naše loď už se vydala na cestu. My tu máme, já to potřebuji zavřít. Safe a zavřeme to. Já tu mám ještě pistol, kdyby náhodou se snažil někdo tady z vedlejší svojí základní na naší. Ale to doufám, že se nestane. Proč se naše loď nehejbe? Nezdá se vám, to není nějaká zasekla? A, už se hejbe. My jako máme jít spolu, nebo co? Podíváme se, jak vcucne třeba tuhle tu holku, jo, to mě zajímá. Ukáž. A je pryč, chudák. Jak se úplně rozprášila. Ty policajti by nám měli bránit teda v tom, ty nám budou střílet na naší ufouckou loď. Jo, už je to tu, už střílí policista jeden. A zničil nám i sakra. Hele, to je hustý, já myslím, že jedou jenom rovně. Ale oni normálně zatáčí. Tak to jo. To se mi líbí. No nic, jdem nahoru. Jdeme zpátky do naší základny. A naházíme se tady všechny spawnery postupně. Jaký dáme teďka? Falcon nějaký, OK. Můžu ho položit tu, fakt? OK. Sice to nevypadá moc dobře, není to nadizajnovaný pěkně. Ale hodili jsme to tam. Počkat, my tady vlastně máme nějaký dekorace. Můžeme semke něco hodit, aby to tak vypadalo, jakože pěkně. Mám si tady dát lampu. Co to sakra je, my tu vážně dáme lampu. Tak jo, mám tu lampu, jej. A mohl bych to také dávat mezi ty spawnery, tu lampu vždycky. Co je tohle, ukáž. Jo. Vypadá to pěkně aspoň. Tak, co tady máme ještě? Ty krásu, koukejte na to, vy, když to budete zahrát, tak vy si tady normálně můžete vydesignovat celou svoji základnu. Ty zbraně jsou asi k ničemu, protože na nás nějak nikdo neutočí. To tady máme normálně židly, že bych si tady dal prosím. Co se stalo? Já to prodal? No, to je jedno, kam to dáme? Hodíme to třeba sem. A tady vždycky, když budu chtít, tak si sednu a budu chillovat. No, abychom se přesunuli k těm spawnerům, koupíme ještě další, nějaký speeder. Hodíme ho třeba sem. Šup. A jdem se podívat dolů, jak to tam vypadá. Wow, to je jaký tenhle? Blbý je, že teďka nerozeznám, jaký je jaký, no, ale tohle to bude asi ten druhý a speeder teprve teďka někdy se spawne. Počkáme si na to každopádně. Koukejte sakra na to, oni jsou tři v sobě. Jeden ten úplně základní a potom další dva ty upgradenutý.
Počkat, oni jako vezmou tři jednoho? Co to sakra je? Normálně tři lodě. Vezmou jednoho. Wow. Koukejte na to, kolik lodí prostě jede. To je super, to se mi líbí. Jdem nahoru, podíváme se, jak to tam vypadá. Co bychom tady s tím mohli udělat? Proč to je růžový? Proč to vypadá růžově? Já mám růžovou loď? To není vůbec pěkný. Každopádně, speeder ten tu máme, že? Jak to poznám? Ten vypadá takhle. Tenhle vypadá takhle. A tenhle vypadá takhle, OK. No nic, dáme teďka tady ten grasshopper. Hodíme ho tady třeba. Šup, ukáž. Wow. A pak tady máme ještě tank. Že jsme toho hodili všechno naraz. Jo, asi jo, si myslím, že můžeme. Otočíme to, aby to vypadalo trošku líp. A tank vypadá takhle. Jsem na to ready. Ale ještě, tady jsou nějaký experimenty. Což mě docela zajímá. Aha, ono nám to dává. Jasný. Každých 7 sekund nám to dá kredity nějaký. A to já nechci, ani ty džemy teďka nepotřebuju. Ale mohl bych si tady hodit nějakou dekoraci. To je malý počítač pro trpaslíky. Tak to jo, ale počkat, jak patří. Já ani nevím, jak patří normálně. Midget. Normálně trpaslíci. Dobrý, to je prostě pro trpaslíky, počítač. Pak je tady nějaký větší. No OK. Máme tady třeba dekoraci. Policejní auto. Já to tady všechno naházím, aby to aspoň nějak vypadalo. O, ale to vypadá pěkně. Každopádně pokud vy si s tím budete chtít vyhrát, tak určitě můžete. Já se tady jenom zkouším, jak to vypadá spíš. Ukaž tady to světlo. Jo, aha, to už jsme dávali. Ne, nedávali. To je jedno. Ještě tohle si to vyzkoušíme. To vypadá pěkně. Co tady dělá? Tady nějaký týpek. Hej, co tady děláš? Stůj. To je nějaký černoch se mi tu vloupal prostě. Co chceš jako? Wow, podívejte se na tady tu loď, to je úplně mega, to je pravá hustě. Hou. Jak ho bere? Čus. Kolik máme? Máme 10 000 už. Hele, on tady normálně hantí nějakýho týpka a snaží se ho zabít. No mi střílí po mojich lodích. Já nevím, jestli ani můžou. Ale jsme tu všichni prostě, koukejte na to. Tady je nějaká holka. Kuky. Čau holka. Já si zbraň kupovat nechci, ale. Jak jsou na tom naše lodě? Wow, on umřel. Hele, že bych si koupil pistol tady tajně, kaž. Klidně tady tu laserovou. OK, doufám, že ji mám. Kde je ta holka, tamhle? Hej ty, pojď se, mám laserovou zbraň. Stejně jí neberu skoro žádný životy. Úplně strašně málo životů jí beru. Ale můžeme střílet nekonečně. Prostě mám laserovou pistol. Umři. Já ji zabiju prostě. Dobrý, nice. Jak se rozpadla tady. Jak kouká ten týpek. Škoda, že nemůžu zabít tady ty, ale oni je můžu jenom unášet, no. Můžu si zničit svůj vlastní loď. Počkat, co? Já si můžu ničit svůj vlastní loď. Co to je sakra za blbost? Já si normálně můžu střílet do vlastní lodi. Já ji zničím, prostě jen tak. No nic, jdu se podívat zpátky. Ale pochybuju, že koupíme tu mothership, protože ona se mi tam vlastně neukáže hned. Jelikož to je za Robuxy. Takže to bude trvat docela dlouho, než se to načte. Jo, tak tady je jinak těch teďka talířů, ty krásu. Jaký spawnery? Já už mám všechny, ne? 1, 2, 3, 4, 5.
Jo, už mám všechny a můžu spawn dát ještě dva. Že bych to zkusil. 599. Kašlu na to, to bude trvat strašně dlouho. Bych musel vypnout, pak čekat, pak se zase napojit. Radši tady dám tady ty základní. Je error. Jo, aha, já už nemám ty. Dobrý, tak to hodíme normálně za ty obyčejný. Chudák holka. Hej, počkat. Ona mě chce zabít určitě. Ona po mě střílí, ale já nevidím ty střely. Co zkoušíš tady na mě? Zavřeme to. A jdu jí to vrátit. Ona mi střílí do mojich lodí, co děláš? Musím jí rozstřílet rychle. Nech mi moje lodě. Umři. Dobrý, nice. Já jdu taky střílet do lodí. Tak to jako se mi nelíbí vůbec. Jdem k někomu do báze. Jaká je ta holka modrá? Jdem tady do těchto žlutých. A má samý tanky. To než zničím. No, trvá to docela dlouho. Já ho zachráním. Ne, umři. To než rozstřílím, ty kráso. Nevím, spawnuje se jich tady strašně moc. Podíváme se, jak to unese tady toho černocha. Tf. To je právě nějaká babička tady. Lol, ten policajt to zničil. Pomůžu policajtovi, já ho asi nezachráním, ale to už nestíhám. Střílej, brácho. Oni tam jsou dva v tom. Tak to ti nepomůžu, no. To se omlouvám. Zničíme tady tu poslední loď. Aspoň tady toho policajta musím zachránit. O, what? On zničil obě dvě. To jak se mu povedlo. Se změnila úplně hudba. A já si myslím, že tady můžeme ukončit. Ukázali jsme si všechny lodě, které vlastně šli koupit. Nebo vlastně ještě tady je ta za Robuxy, ale tu si bohužel neukážeme. No nic, mějte si krásně a u dalšího videa čus čus čus.